tomu, že je rok 2010, nebo tak 2012, je hodina dějepisu, vy jste moji žáci a já jsem váš třídní profesor. No. Vstyk! Sednout. Tak. Kdo chybí? Ale sakramenská, zase mám ječné zrno. Hrozné. Ale zase. Co to dneska je? No. Chybí někdo? Nikdo se nehlásí. Výborně. Takže dnes budeme opakovat události z Prahy roku 89. K tabuli půjde Karolina Kajzrová. Je tady? Je. Já to věděla. No tak pojď. Tak pojď, prosím tebe. Bez těch komedií. No, ještě se smějte první klavicích, to je hezký. Známý filmy, no, Kastová, Navrátilová, to je nádhera, no, ještě ji podporujte v tom, ano, to je krásný tohle. No, tak. Nechte to. Tak děvčata, prosím vás, tak nám popiš nám listopadové události roku 89 v Praze. Kdy a... Opovažte se napovídat tam, Kdy a kde začala celá akce? No. Jako teda bylo to jako těžký teda. No těžký to bylo, to víš, že to bylo těžký. Kde to bylo, kdy? Bylo to teda v tom listopadu. No v listopadu, to jsem, ano. A koliká to bylo přesně? To jsem jako teda na podzim. No na podzim, samozřejmě, že jo. Bylo to kdy? No? No v listopadu No říkám. 17. 17. no. A kde? Kde? No. Na Na Aljašce. Ale prosím tebe! Na Albertově, v Praze. Nenapovídej mi tam, nebo tě vyrazím. Opravdu, už to mám dost. No. Kolik? Holky, nechte to. Tak děvčata, opravdu. Kolik bylo studentů na manifestaci? No bylo jak tam jako teda hodně, no. No to víš, že mě málo asi. Tak přibližně řekni přibližně. Byl tam Petr, Dušan, Mirek. Tak prosím tebe, to bys tady jmenovala do Zicka. Asi 20 000 studentů tam bylo. Jo? No! Přesně tohle, to opravdu. Já to nechápu, jak to, že to nevíš tohleto. Za chvíličku jsou maturity, ty neodmaturuješ, Kajzrová. Ne, no prostě... Zeptej se táty, tam byl taky tvůj táta. No jistě. No. To se tak blbě učí. No blbě učí, no. Jaká byla hlavní hesla? No. No tak hlavní hesla... To nás bude. Byly jako... Na Štěpána, bez Štěpána. Jak ještě do koše, no a dál, do koše. No. Pak svobodné dolby. A prosím tebe, dolby. Svobodné volby. Teda volby. No, jsem neviděl tohleto. Co ještě? Máme hole v ruce. Ale prosím tebe. Máme holé ruce, oni měli holé. Jsem neviděl tohleto. To je opravdu zásadní neznalost. Kdo promluvil na Václavském náměstí? Na Václavském náměstí promluvil Lid. No, to máš pravdu teda, to jsi to vzala hopem teda. Opravdu to, že tohle to nevíš, prosím tě, jak to, že to nevíš tohle? No. Kdo byl vyloučen ze strany? Ze strany byl vyloučen Kocáb, Baťa, Zapa. Já tě opravdu vyrazím, já tě vyrazím s pětkou, to nemá cenu tohleto. Co znamenala zkratka OF? Opravdu, to jsem neviděl. Osvobození Fojtíka. Ale prosím tě! Ne. Tak si tipni se ještě jednou. Já nevím. No, jsem neviděl tohle. No. A Co ještě? očekávám funkci. Ale osm. Občanské fórum. Je občanských fórum. Protože tohle to nevíš, to ale je já zásadní... jsem to věděla, no, ale to vypadlo, no, tak blbě, kraviny. Jmenuji některé členy vlády. Jako tehdy, jo. No, jmenuj, no, tak. No, nevím, no, byl tam ten, potom tam nastoupil ten takovej, já jsem tak blbý, no. Takový ten, no, takhle, jak furt, takhle, jako... Ano, ministr Dinsbír, ministr zahraničních věcí, ano. Dinsbír. Ano. Dalšího jmenuj, Pak no. tam byl ten, takový... Prosím vás, já to říkám několikrát, nečekejte, že vám někdo ty peníze dá. Nečekejte. Správně, jo. Cída Kosmela. Ano. Ministr financí. Klaus. Ano. Jak? Klaus, no jistě. A ještě někoho jmenuj. No, No pak ten důležitou byl, osobnost ten. nějakou. Ten, takový ten, no,
takový ten... Ano. Prezident Václav Havel, ano. Aspoň, že tohle trošku víš, no. A jak se jmenovala strana, která měla vlastně 40 let absolutní moc? Jak se jmenovala ta strana? Malá. Ale prosím tebe! To byla velká strana. To bys koukala, jak to byla velká strana, no. No, No byla to ta strana... Komu? Komu zvoní hranát? Ale prosím! Komunistická strana! Jo, komunistická. Já jsem kráva, no. Já jsem to věděla. Prosím tě, jak je to možný tohleto? Jak je to možný, že to nevíš? My jsme se na ně minulou neděli byli dělat v rezervaci. Pětka!